Tak, my máme za sebou třetí dnešní mapu a tentokrát si výhru připsal tým Šíš, takže... Šíš, no, samozřejmě už jsme na to trošku čekali, kdy se tento veleskušený tým dostane taky k nějakým větším bodům a teď 20 to zvládli. Bodů, tak to je jasný první místo v celé tabulce, až na to, že vůbec, protože to ještě furt nestačí. nestačí, ano správně. Šíš to rozhodně nebude stačit na to celkový prvenství, ale rozhodně tohle oni potřebovali se trošičku k tomu, aby se odpíchli a mají ještě dvě mapy na to, aby třeba to dneska celý vyhráli, protože ta šance tam rozhodně je. Tým Orga není na druhém místě, dál jsem to nestih, ale komu se tato mapa rozhodně nepovedla, tak jsou čtyři týmy úplně bez bodu. Glor, Sextasy, Dark Tigers a Golden Gunners. Ty už mají problém. Glor a Dark Tigers i vlastně Sextasy dneska zahráli velice dobře některé mapy. A teď se jim to povedlo hodně, hodně bídně. No, Swim Suits in the Snow se aspoň posunuli na dvojku. Ti taky jsou rádi za to, že se tady připsali nějaké bodíky a můžou vystoupávat tou tabulku. Vlastně přeběhli Golden Gunners, takže tenhle tým se konečně dostává také při té poslední pozice. Golden Gunners ale nemůžou být rozhodně spokojení. Těm prostě tři lobby nevyšly, ale jasně, jsou to tři lobby, někdy tak vyjde. Co je zajímavé, my tady máme Kryptovu na prvním místě. Kryptova se z bezbodu za umístění prostřílela přes Šíš a spol. A díky těm zabitím vlastně přeskočili Šíš, takže. Docela zajímavý, a já jsem to dělal ze srandy, že Šíš jako nebudou první, druhý, ale oni tam jsou, kamaráde. Oni jsou dokonce oni jako v podstatě na děleným prvním místě, ano. Takže já jsem nečekal, že to bude až takovejhle vzestup nahoru, ale opravdu... Měli 8 bodů plus 20, ale tam se hrozně moc týmů, co byli v té top příce vlastně zastavili, to je přesně ono, Glor, Sextas i Dark Tigers vlastně jenom padli, oni nic neudělali, takže to je ten důvod, proč se to takhle zamíchalo. Zajímavý průběh tedy všech těch utkání, které tady zatím máme, ale pojďme na naši čtvrtou hru z pěti, která je připravená. Krásný záběr, který tady máme zpoza Temelínu. Ale tato to nesestřelilo, všechno v pohodě. Je to dobrý. Tady dokonce už nám některé týmy padají hnedka samozřejmě na začátku. Co letadlo, taková docela klasika, nic extra, ale Sosnovka by tady teoreticky být mohla. Uvidíme, ale není to asi úplně moc pravděpodobný. Zdravě, jestli Dark Tigers zvolí tu Sosnovku, ale předpokládám, že teď asi úplně ne, protože není tam tolik velká šance, že by to tam mohlo jít, no vypadá, že tam nikdo nejde. No, oni už skáčou Lipovkou, už je vidíme na Lipovce. Jo, už je vidím tamhle, já jsem se právě koukal, kde jsou a oni jsou už tamhle nahoře. No, to těžký, jak jsou, oni mají tu šedou barvu, tak to není tak vidět, oni tam trošku splývají. Říkám, já jsem si to chtěl dělat sranu, že si tady zakolovo, že Dark Tigers budou na Sosnovce a oni tam nebyli. A pak jsem se podíval a oni tam fakt byli, jenom jak to nebyli bočili, vidět, jak jsem neviděl. No, já špatně vidím. Chtěl jsem tě šikanovat a zaznít. Ne. mají takovou tu nejhorší barvu, asi úplně nejmíň viditelnou. Z toho lobby, ale pozor, my tady máme hnedka první fight mezi Kryptovou a týmem 19 minus, tam je Party Beetle proti Bibinovi a to bude mít hodně těžký. Bibin rozhodně tady tím veleskušeným hráčem, tím velkým zabijákem. Kryptova buď nafarmí killy, nafarmí killy, nebo ztratí hráče, jako pro ně to dostat důležitý, oni jsou první. Oni jsou tím týmem, který je tam fakt na špici. Ano. Takže teď jako nesmí udělat chybu, naopak M19 zase o tolik nejde, i když jako každá pozice jsou body. Rozhodně, já si myslím, že i oni chtějí z toho získat maximum a podívej se na tu zónu, opět máme takový 40% zóny je ve vodě. To mám rád. Já taky, takže tady uvidíme hnedka akcičky, ale pomalu je noknutý, teď jsem si nevšiml ani v tom killfeedu, kdo ho nokl. Každopádně jeden noknutý hráč týmu 19 minus a jsou o jednoho hráče minus takzvaně, nebo zatím ještě nejsou, ale... Pluto Habanero, ten se tam někde noknul, ten bude ale pravděpodobně ještě zvednutý, to si myslím, že nebude nějaká hrozba. Já si taky myslím. Kryptova tady musí nějak dohrát ten souboj a pro ně hrozně důležitý, aby nestráceli svoje hráče, aby byli oni tím týmem, který si to bude aspoň doplňovat. Brokovnicí, Senix neuspěje, Bibin, ale ano, Hagrid jde k zemi. To je docela dobrá otevíračka, která přichází v téhle situaci. Bibin tam nemá taky, žádnej ten red dot, nic a zkouší to. Už jenom Stacey a Party Beetle. Tohle bude hodně těžký. Proti opravdu takhle zkušenému a najetýmu týmu Kryptovi. Mě zajímalo, kdo koho kontestil jako reálně, nebo jestli tam bylo jasný, že do toho kontestu jestli... půjdou. Já nevím. Tady krásně, Party Beetle na Bibina. Druhá krásná. Bibin se nechce, brokovnicový souboj, který ale vyhrávají hráči Kryptovi, takže pozvedáno bude, ale že to teda bylo riskantní. No to jo teda. Bez drážečky, jestli se nepletu. Myslím, že jo. Tohle suchu.
Kujo tam ještě přemýšlí, jestli by se nezapojil. Ale ne, Kryptova tohle potřebovala. Já jsem říkal, buď to budou super kly pro Kryptovu a tím se vyšvihnou dopředu, anebo ztratí nějaký hráče a bude to bolet, nebo ztratí celou pozici a bylo by to úplně tragický. Tohle tragédie nebude, tohle bude hratelné, tak pojďme dál. Jenom se samozřejmě trošku vyšťavili na ty souboje 4v4 v důležitých fázích, kde případně ty hráči budou rychleji vytejkat. To je pravda, ale rozhodně tohle se hodí do začátku. Naletěla. No a my sledujeme tým Šíš a jejich rotaci. Či samozřejmě se také musí posunout směrem do zóny. A také se tak logicky děje. My tady vidíme i po levé straně tu tabulku, kdy tým Šíš tou 20 bodovkou se vyšvihl vlastně na dělené první místo s týmem Kryptova. Takže asi ty dva největší favoriti, kteří tady dneska jsou, tak jsou na těch prvních místech. Tam je to super vidět, vlastně, jak ty týmy napředu nazbírali hrozně moc bodů a tím se takhle posunuli dopředu. Naopak ty týmy za nimi pak na 0-0 Forza Ragazzi Fanny tam někde na těch středních bodech, takže vlastně jenom zkomplikovali. Ale tam všichni mají skoro stejné body, jako to je na tom zajímavé, že v téhle tabulce může kdokoliv kdykoliv vystřelit. Teď ale pozor, Kojot přímo naproti Beetlejuiceovi, který čekal na tuhle poslední ránu, nechal nasuval pro všechny hráče, aby tam potom tolik riskoval, ale nepodařilo se mu vystřelit. Tohle se TNkovi úplně moc nepovedlo. TNko je taky velice dobrý střelec, viděli jsme to v té první mapě, kdy on byl vlastně úplně nejlepší hráč, co se týče killů. Ale tohle rozhodně nepokonektil vůbec dobře. No, abych si zahrál PUBG po té době, už tak dlouho jsem to nehrál, že bych si to zahrál. Fakt, hrozně jsem to nezapol. Ne jo, já to jedu denně dáme, to. Dáme, jo. Dneska jsme se rovnou zubem se snoperiněm, večer si dáme. No nějaký ranky díky v TPPčku. No tak to ne, to nehrozí, to si užijte. Já se musím pochlubit, to se ani nevíš vlastně, Shady. Nevím. Já jsem, teď vlastně končila sezóna v PUBG před asi 3 dny. Teď se, pozor, já to dořeknu za chviličku, tady vidíme. Fajtík na skákačka. Grandis tam dodělal pro svého, myslím. Můžeš je dal, ano. Jeď příběh. Tak já jsem skončil, kamaráde, top 500, mám nové odznak v top 500 v TPPčku, takže jsem vlastně jediný hráč v České republice teďko, ne opravdu, tam nikdo není z Čech, není nikdo. Wow. Jsem jediný z Čech, kdo má top 500 v TPP. Tady tu sezónu, takže krásný, jako jsem hodně najetej, ale museli mi pomoct kluci, Snoperino, pomáhal Duffit, s klukama jsme hráli, myslím, že byl tam i Novík, Pixel, tak se kluci střídali, aby mi pomohli ve skvadu samozřejmě. Takže trošku pochlubit, no, mám achievement, prostě jako top 500, já to říct, ale, jako, já tam nejsem, já na to nemůžu říct kluslova. Prostě to jsme nejeďáci, ale jsem první hráč, co má top 500 a KDčko pod 1. Takže asi takhle bych to shrnul. To si myslím, že úplně ultimátní achievement. No pojďme zpátky do akce, protože tady se to udávalo hrozně moc. Já jsem chtěl jenom připomenout, co tady proběhlo mezi tím, než jsme tady vyřešili tvůj krásný moment samozřejmě v kariéře. Swimsuit in the Snow se tady dostali teď k nějakému tomu noku, ale měli tam sami problémy. Taky byly noknutí a tam je velká přestřelka někde u Georgeho polu. Několik týmů se tam snažilo projet na horní část mapy, ale tam vznikají ohromné souboje. To samé se děje přímo v zóně, však to tady vidíte na té minimapě, jak se tam všude střílí, ty týmy jsou na sobě, na hlavách a eliminují si hráče. 55 jich zbývá, což je docela zajímavý, protože před malinkou chvilkou jsme tady vlastně měli jediný fight a to byla Kryptova, která bojovala, že jo, proti M19. Takže pojďme možná do té akce. A zajímavé je, že vlastně až teď se rozjíždí všechny ostatní týmy, kromě je těch, kteří už tam jsou. Docela jim to trvalo. Půlka šla nahned a půlka vůbec nevěděla. Jo, jako za mě docela hodně týmů se rozhodlo opravdu až na poslední chvíli, že budou. To je, když jedeš prostě přes Brno někam dál a teď se dozvíš, že dálnice je úplně zaspána, tak si říkáš, no tak už na to pojedem později. No ale hele, podívej se, kolik těch týmů ještě stále mimo zónu, opravdu jako hodně. A Imperishable dokonce, ty až teďkon, už jim tam, jak se říká, zóna olizuje trenky a až teďkon se rozhodli, že budou konečně rotatit. Ale, proč ne, zvládnou to v pohodě. My tam vidíme na tom středu té zóny nějaký obstřelovačky taky samozřejmě, ale zatím se tam úplně nic moc extra neděje. Tady Milosky zkouší nahnat nějakou tu damage. Je to krásný svítící vánoční miníčko, který už má vylevlený na nějaký ten lepší level. Já ho mám stále bohužel na levelu 1, takže to je takový nic moc. Já jsem nikdy nesledoval tyhle věci.
Já jsem přesně ten typ hráče, který vůbec nesleduje takový ty in-game lory, blbosti a tak. Tohle je dobrý, tohle je fakt dobrý, tady to levlení si těch zbraní, to je fakt super. To pak dostaneš něco, jako, že nějaký no, odznak a tak. No, ona si ta zbraň jako pomalu jako by vylepšuje a máš tam na ní takový různý jako v ozvukách píčovinky, další a další každým levelem. Dává to a pak třeba i nedává, no. No tak to je zbytečný. Je to... Ale jako dává ti to lepší pocit, no, když to svítí. Chápu. Když svítíš jak vánoční stromeček, tak seš in, takzvaně. Je to tak. No, Marodin, když jsme u toho Milosky, to je další nok, který tady padá na shooting range, evidentně projížděčka Sextasy, která ale nebude šikanovaná hráčem Rampa, který se tam někde na shootingu ještě možná dolucovává, dolutuje. Jabada zase z dálky. Tohle hráč, který nikdy nebude učit správně. Jabadaba. Já mu vždycky říkám Jabada, Jabada. Jabadaba mi nedělá problém. Jabadaba, mě to připomíná Jabadabadu, že jo? To je no jasně, ten, no jasně. To je jediný, co mě to jako bylo může... z Flintstoneu, nebo v čem to bylo? Ne, Jabadabadu. Někde to nebo bylo. Nebo něco takovýho, myslím, že jo. Bylo to ústý. Tak jo, tady už fanoušek opouští tohle lobby a my díky tomu máme možnost samozřejmě se věnovat čistě castu. Ještě potřeba, aby opustila lobby taky naše slečna na baru a teď můžeme jít na to. Tak jo. Tak. Zóna jede. To není takový funny situaci, každopádně my se pojďme přesunout na tým Šíš, kteří jsou tady na tý... Skákačce? No, skákačka ano, tam ano. Je zabraná, ale i severny se tam teď docela zajímavě rozjíždí. Jako tady je hrozně moc zajímavých momentů, který tam projíždí. Nahoru dolů. Budu hit týdne, AK Grand 10 teď rád, že nedostal ráno nakonec, protože tohle mohlo ukončit. Pak by se tam musel samozřejmě někdo dostat do zvedačky. Rampa tam furt kempí ten shooting range. Šoky evidentně o něm ví mimochodem, tak proto tam máme možná ten na ten záběr, abyste mohli sledovat, co se děje nahoře na té mapě. Takový trošku zajímavý hold, který přichází od Sextasy, kteří jak kdyby chtěli aspoň za každou cenu získat ten jeden dobrý bod. No proč ne, jestli to vyjde. Šoky... To je hrozně zvláštní tam kempy, tak tu pozici, on tam nemůže vyčkávat až do zítra, že? Musí opustit, také se tak děje. Rampa, co tam dělá Rampa? Mě by zajímalo normálně Rampa, co má na Lucenu, nebo proč tam takhle dlouho kempí, jestli tam vůbec má nějaký auto, nebo co se tam s ním stalo. Ten tam je fakt zalezlý v tom baráčku celou dobu. Imperishable Clan, ten tady bude jenom tak trošku poškozovat autíčka, aby se samozřejmě nedal posouvat dál. Hunted proti Invikovi, no ne, tohle bude jenom za malý zásah. A that's it. Nic víc, tady asi nepřijde momentálně. Nic víc. No, tady nějaký jablíčka od Kapiho na a dobré jablíčko. Bakiho a tady krásná nokovačka, ale Futroboy vrací Kapimu a dokonce také doražen Kapi. No, tak tohle nebylo moc dobrý, tady si Kapi možná vyšlápl zbytečně úplně moc na dva hráče Drip Gangu a ti mu to vrátili i z úroky. Futroboy se vyhýloval a ještě půjde zvednout Bakiho, je to tak, už mu tam posílá smouky. No tak tohle se Kapimu vůbec nepovedlo, tam byl teďkon možná takový moc trošku greedy a šel si proto. Zkusil to, ale jasně, nevyšlo jasně. To. Bohužel kryptou to bude stát tady jednoho hráče, ale oni to nevadí, oni fakt farmí dobře, už teď mají 4 killy, můžou si jít pro další, když to ještě něco bude, tak to teoreticky dopadne dobře. I ty 4 jsou takový to minimum, které podrží v té topce, takže oni jsou zvyklí hrát tenhle styl. Ale jo, podívej se, teďkon Rusák s Bibinem už je tam obklopujou, dělají se tam na ně angly a já si myslím, že Futroboy s Bakim budou teďkon ve velkých problémech. Podívej se na to. Hlavně Rusák ale ten tam má už to tam lítá. Bibin to posílá, Rusák to ví, ten se tady připravuje také ty své utility. Podle mě, za chvilku tam možná něco přistane. Tak co Rusáku, dorazíme, OK, dorazíme jenom aimem, to stačí. Free kill v problémech, Jabada tam taky, Jabadaba, nám to zase dělá problémy. A Drip Gang končí, Senix tam ukončuje Bakiho granátem. 6 kilo pro kryptou. Krása, opět nádherný start zóny, tady Jabadaba doráží free killose. Líbí se mi to že Martin tady také končí už v této hře. No a rozhodně Kryptova tenhle ten fight začala, nebo tuhle mapu začala skvěle. 6 killů, to si myslím, že je tady pro ten tým naprostá nádhera. Co Jabaraba tady ještě v tom líbí to baráčku? MK, který drží MKčko na novíka takzvaně. Mm-hmm. Proč ne? To by mohlo být efektivní, tam ještě palba na krajích zóny. Do šrotka tam doráží Senixe, takže Kryptova ztrácí jedno ze svých hráčů, který před malinkou chvilinkou ještě dával tím granátem vlastně vyřešenou situaci dole. Jestli Staken proti Aveirovi, tam problém jak je Forza Rakaci, to je zase hodní část mapy, kde se bojuje o ten jeden malý compound. Bojot na dálku jenom v kontaktu proti hráčům Swimsuits in the Snow. Aha, to není ani compound, to je dokonce mimo compound. Tady je NXko, musí zvedat Aveira čistě mimo něj, protože ten compound je za nima. Tak tohle bude těsný, no, tak NXko... Jo, what co to bylo? Heck?
tak jsem čekal cokoliv, ale tohle asi ne. Nicméně tohle bude stát život Aveira a NXka také. Oba dva hráči jdou k zemi. Sextasy se 4 fragy dělají vlastně podobnou práci jako Kryptova a další pozice pro ně. Rozhodně, tak tam to auto jak se převrátilo, to bylo zajímavé, už to vypadalo, že to dokonce i na něj spadne, ale nakonec ne. Grenďák. Grenja to tady zkouší asi tak na 17 km Grenju něco nahitovat. Grenju našlo strom podle mě. Tady teda jako, nebo má normálně radar a vidí skrz to, ale my to nevidíme teď samozřejmě na tom, že jo? No, že on má radar, no, to je jasný. Takže... On tam střílil po těch hráčích, kteří se tam samozřejmě teď nokovali, ale to je prostě nesmysl na dorážení. Já tuším, že střílil dokonce i špatně, že tam nikdo nebyl, jako tam, kam on mířil. Oni byli podstatně nalevo. A to asi není úplně důležitý řešit. Pojďme na zónu, zóna hodně na východ. Na západ by to bylo už moc brutální, protože jasné by byla zase ve hře. Takže východní ano. Zóna. Východní zónička, je to tak. To je teoreticky docela nebezpečná zóna. A pořád je tam ještě přímě. Kousek vody, tam se samozřejmě dá hrát i kolem těch klifů. Ano, tady se bude hrozně moc hrát hlavně ta bažina, která je u Mansion. Tam je spousta prostoru na to se pohybovat, takže možná spousta týmu najede právě tam. Ráďa Kobel nokuje Lorda Knedlíka. No a nám zbývá stále ještě hodně hráčů, 48 hráčů ve hře. Ale samozřejmě my už uvidíme tu zónu, že tady se ten počet bude rapidně snižovat, protože tam už těch playable pozic už taky není tolik. Samozřejmě tohle právě je nevýhoda trochu toho Erangelu oproti třeba Miramaru, když tam nejsou compoundy, protože samozřejmě na tom Erangelu je hodně dipů, hodně takových kopečků, ale tady samozřejmě toho tolik není, i když zrovna tady v té pozici něco jako ještě se dá zahrát rozhodně, ale není to už takový. Uvidíme, který tým si s tím poradí nejlíp. My tady vidíme tým Fady Gaming. No, všichni tam hrajou. To, co se tak nějak dá kolem stromů. Crazy Wolf. Alias Trefík. No, Danny tady zkouší vychytat tu rotaci týmu Nagano. Tam byl Zdera, ale... No, ale podívej se, jojojojojoj, Rusák s Bibinem si tam poradili, jak se Snoperiněm, tak s Kreslem, s Proflem i Klimešem a tým Orga není smazán totálně z této mapy, no tak tohle byla krásná práce Kryptovi. To by mě zajímalo, jak tam proběhlo, protože to jsme tam neviděli, dva hráči na jedné pozici a totálně vymazáno, tak Snoop si teďko určitě utírá pod čela. Nebo tam trošku zaflamí se svými teammatey, protože tohle to vždycky naštve, že když někam najdeš a stane se něco podobného. Rozhodně. Ohromná eliminace. No ale pojďme dál, Imperishable Clan, najížděčka, Gifted Gaming, Gifted Urage, jak oni to mají kluci. Golden Gunners, sakra. Golden Gunners. Upsi. Gifted Urage tady dneska nemáme. Tak tě nám tady bojují na kraji. Ono, jak jsou tam samý ty GGčka, tak jo, je to strašný. Jo, plete se to. A DTGčka no, a tohle samý Gčka. Ty DTGčka už, je, jako, ty už máš v hlavě, protože no, to je jedna z těch starých organizací, ale přece jenom Gifted Urage a tak dál, ty tam přišli docela nově na scénu. Takže se omlouvám klukům, že jsem je tady trošku pokonil. A Drip Gang. Drip Gang. Taky. No, za pár vteřin nám switchne další zóna a to by mělo jít pravděpodobně už od té vody. Mělo by to jít asi. Pryč, je to tak, je to tak. Jde to samozřejmě na souš, jak se říká, no a pěkný hard shift samozřejmě, ale ten se dal čekat, ten se dal čekat. Teoreticky se říká na souš, to je správně. Líbí se mi tady to přirovnání. My nicméně čekáme dál, co přijde. Pluto Habanero, teď on tady hledá něco do dálky, nic nepřichází, Squinzy a spol tady taky můžou sledovat. Možná dlaždičky, Squinzy schovaný, koukám, že produkce se tam baví, takže tam asi nějaká sranda probíhá. Doufám, že nám ji tady nabídnou, co se děje tady, zvedačka out, nabíračka asi na další rotaci. Teď uslyšíme nějaké ty shoty. No a naši borci, které taky máme v ostrém hledáčku, Swimsuit in the Snow, se snaží, tady to bude ale Fady Gaming, kteří jsou v ohrožení první, no tam padá Ace is Taken ve Preydownu v tomhle drive by dává Friday k zemi, Coyote mu to ale vrací na Shockyho, takže Sextasy v přímém sobě s Fady. A tady to nevypadá moc dobře, hlavně pro Fady, ti jsou hrozně rozplitováni, nemají tam nějakou extra pozici, Adam se musí bránit prakticky sám a to se mu nedaří, Ace is Taken si ho vychutná, Marbo jede na pomoc, ale trošku pozdě.
Já si myslím, že by se tam vůbec neměl objevovat, jako. Pro Marbatola bude hrozně riskantní, hraje to sám na sebe momentálně, Kojot mu nemá jak pomoci z druhé strany, navíc to tam holdí právě hráči z dálky. Ejdam už je doražený, Fady by měli hodně rychle opustit tuto zónu a tenhle fight. Taky tak dělají, Marbo usoudil, že tohle není pro ně úplně nejlepší, se tady zdržovat a bere motorku a ujíždí. Balí kufry takzvaně, no a co tady, Zdera. Dobrá blíčko, a to bylo velice pěkný, ale nakonec to nepokonektilo. To je škoda, no, to by bylo krásný. Tohle bylo hodně pěkný. Vidíme ten fight tady mezi Naganem. Ale pozor, tady mezi tím Beetlejuice na Kroga i Jardyho jedním nejdem. Nokuje dva hráče. No a tohle bude problém pro tým Nagano. Teď si myslím, že by je Dark Tigers měli naběhnout, protože vědí, že jsou dva hráči noknutí. Taky se tak děje. Podívej se na to. Už je nabíhají, tohle stoje. A tam vyleženo Zdera. Zdera si tady lehl evidentně velice dobře a teď to může celé pofarmit, také pofarmit, to jsou tři noky od Zdery, který si tady půjde pro ty dorážečky. Zdera to tam vychytal, ještě tam je samozřejmě Crazy Wolf vodka někde schovaná dole, která to může vracet z druhé strany, sprayuje tam také dobrým laserem, teď to schytává Trok, no a že by to Zdera celé klačnul. Buď Zdera, anebo samozřejmě soupeř, tak to bude Zdera, který si tady bere quadra kill. Tak to snad není možný. A zachrání své kolegy, možná jenom zachrání. Tak nezachrání, protože tam přichází palba z dálky. Jednoho z nich by mohl, Troga, Jardyho, někoho, Kroga už určitě ne. Jardy, tak co, dostane se na tebe, jak si tam chudák prosí, please, help me, vemte mě na záda, do something. Nestíhaj. No, ne, ten to nestíhá. Nešlo nic. Kluci z produkce se tady tomu taky smějou, ale tohle to bylo prodaný od Dark Tigers, tady to rozhodně měli, byla to 4v2, ještě z toho jeden hráč zvedal, tohle Zdera si měli pohlídat a Zdera to udělal skvěle teda, tohle byl velký play od Zdery a rozhodně palec nahoru pro tohohle hráče, tady jsem čekal, že to Dark Tigers 100% pofarmí úplně jednoduše. A myslím si, že teď jsou hodně naštvaný. No co tady, Rusák tam vidí Virreala, dej mu tu hlavu, no jo, to je nádhera. Tady si to Rusák skvěle pohlídal. A ještě zatím ještě, dobré rány. To byly dobré raketky od Rusáka, který je v rentě přichodí. Rusák už na 4 killech, zatím nejvíc úplně ze všech, taky 512 damage. Velice, velice zkušený a dobrý hráč Rusák. Nádherný hity, který tam přistávají od Rusáka, který to celý rozježí. Tohle se ještě dá prakticky zahrát ve dvou hráčích, samozřejmě to tam z dálky farmí Golden Gunners, tím možná i pomáhají s nějakými hity. Kryptova ale nechce skončit na desíce, tak chce stále pokračovat, tam Virreal bude nakonec zvednutý, stačí jeden zásah a znova si klekne na zem, Rusáka neskonektil ani jeden fight, tady si pořád přebírá všechny utility a náboje, které vlastně vůbec může z těch krabiček po svých padlých soupeřích. No a Kryptova už na 10 killech, opět high killovka jak blázen. Nejpečující tým volby momentálně. Tohle je neskutečný, mají samozřejmě už jenom poslední dva hráče, ale to by jim ještě mělo stačit. Jany tady dodělává O'Connella, takže další bodík pro tým Šíš. Co tady Lord Knedlík pokonektí tu rotaci. Tam je Jabadaba, ten si tady nakonec ještě na chviličku zachraňuje život u tý zítky, to je na pevteřin, ti říkám, ale nebude to na dlouho, přesně tak. Tady si myslím, že Jabadaba za chuku bude smáznut. Tam si pro ně jdou hráči Šíš a oni budou mít super vizi, jestli si píknou, tak ho uvidí u zdi a bude to vlastně lehká farma, takže sledujte pozorně killfeed a ono to za chvilku přijde. Teď je to Swim Suit in the Snow, kteří padají k zemi. Romček dostává od Dannyho. Kryptova a tahle dvojička, Rusák Bibin, neskutečná, která tady lítá. Jsem tam, furt ještě zkouší hrozit, málem tam Sexta si udělali problém, jako kdyby padl druhý nok nebo tak, tak věřím tomu, že to zkusí i zahrát. Pojď z dálky na solo misi. Zase divím, že tam ještě stále Jabraba je alive somehow. No co Lukev, ten tam bude muset healovat a nedohýloval. Bohužel, našel si tam Dedrix a... On se nikdo není, Jabrabu nepodíval z toho, to je zajímavý. Oni to totiž, oni to Šíš odjeli, z té pozice, takže, a oni tady řeší totiž úplně jiný fight, oni si šli pro Imperishable Clan, to je ten důvod, proč tam Jabraba ještě má tu šanci trošku prolažet. Dany společně s kolegou se snaží dostat co nejdále z těchto problémů, ale tady není kam, tohle bude farmička pro Dedrixe, který to tady má připravený. Ještě si zafajtí s celkem Glor. Dobréčko! A Imperishable končí na to auto. Tak to auto bylo posláno až na Miramar. Nicméně milostky toho Dedrixovi aspoň vrátil Rotis na Troga, Nagano. Ocitají v dalších problémech. Dedrix dokonce eliminovaný.
padla, kde se mu nakonec nevyplatila, tak ne. Jak se asi představoval, on doufal, že se vrátí a tam nebyl moc co hrát. Forza Ragazzi je teď ukončena granátem Lorda Knedlíka, takže tentokrát tady Jabba konečně dostává tu vypínačku, na kterou jsme dlouhou dobu čekali. Mě až překvapivě dlouho. Milostky na Grandise. A možná i Šíš budou zlobě ven, což je příležitost pro Kryptovu. Posunou se na dně docela výrazně. Rozhodně, rozhodně. Tam bude nějaká šance, tady vidíme. Tady tu poslední dvojici, ale vele zkušenou. Rusák s Bibinem. To jsou ostřílení borci, kteří umí opravdu výborně konektit. Rusák stále na 4 kilech, ale vidí tam nějakou další příležitost. Tím jeho SLRkem. Mezitím Coyote na Aidama. No co tady? Coyote si lehá. Jaj, tady to nezvládl Coyote a Ace dodělává posledního hráče Fady Gaming a ti nám vypadávají na 7. místě. 6 posledních týmů. 17 hráčů. Golden Gunners ve třech, Fearless, Rotis a Aidam. Bibin si připisuje další knock, ale zatím ještě není dodělán, takže to není 11. kill pro Kryptovu. Rusák to tam zkouší ještě do toho smoku. Tady si borci předávají i náboje, jsou tady v šeku společně s Bibinem. Což se dá říct, že je celkem fajn pozice, oni mají takový střed, no, ale jsou tady hrozně staknutí. No, tak to hečko, Pipin to natajmoval tak luxusně, že vlastně přijíždějící fany dostali totální eliminaci. Tak tohle byla bomba. Tak jim se daří snad všechno v tomhle lobby, tahle dvojka je nesmrtelná, tahle dvojka se tam drží na maximu. A oni, já nevím, jak to tady vychytal Bibin, prostě on možná věděl, že se tam samozřejmě k němu rotuje, ale... Jo, že se tam někdo blíží, tak tam načasoval Nate a udělal to výborně. Vyšlo mu to krásně. A opravdu top 4 pro Kryptovu. Jojojojojoj, vyřazení. No máme tady Sextus, Glor, Golden Gunners a Kryptova. Tam je Rusák noknutý, ale ten bude samozřejmě v tom šeku zvednut, už se tak také stalo. Chtěl jsem právě říct, že ta pozice je jako teoreticky dobrá, mají tam skoro střed, ale je to takový ten malej šeček, kde nemůžeš nic moc zahrát. A všichni tě můžou najet, jo. Kde tě můžou všichni najet, přesně tak, takže ono je tak jako 50 na 50. To byl klíčový granát tomu sebrat spoustu bodů navíc, jako Kryptova těma tím lobby může vystřelit dopředu a potom bude našíš, aby příští lobby zahrali hajkrovku, aby je dotáhli, nic jiného nebude fungovat. Takže oni si jako můžou pojistit to první místo. Nezapomeňte, že se nebojí jenom o body. Samozřejmě body důležitý, na jakýkoliv pozici jsou prašulky. Ceny, ale prašulky přesně, no, jasně. Big money. Je to 4 a 2 tisíce, první dneska si odnese 4 tisíce korun a ten druhý tým 2 tisíce, takže litránek pro každýho, respektive 5 kilo, přesně když budeme brát to druhé místo. Za kvaldu fajn. Si myslím, že za kvalifikaci Bibin ještě je doráží dobrý, mimochodem Fearless, to je 13. kill, jako opravdu Kryptova se tady jde pro hajkrovku. To jsou blázni ty dva, to jsou totální magoři Bibin s Rusákem a opravdu klobouk dolů před tím, co oni předvádějí. Tady se Ace posunuje k tomu kameni, dělá si tam ještě samozřejmě cover z toho auta. A má tam celkem ještě pozici, aspoň na chviličku, kterou tam může vykempit. No, pozor, letí tam nejdíček, ale Bibin noknutej. A ještě druhej tam padá z druhé strany, takže pozor, kam dopadne. No tohle by mohlo stačit, tak nakonec ne. Zase doplazí do bezpečí. Ale teď ne, ještě Molotov taky ne. Molotov taky v pohodě. Vybuchne ještě auto, ale ne, kluci tam stále přežívají. Mezi tím, ano. Sextus, to je další z týmu, který chce body, další z týmu, který chce ideálně vyhrát celé lobby, ale zatím se to tam docela kazí. Glorym to chtějí překazit a to je taky tým, který vlastně chce další body. To jsou ty týmy, kterých opravdu bojí o tu špičku. Golden Gunner skončí na 4. místě, konečně zase nějaký výstřel dopředu. Teď tam opravdu nebyli teď úplně v nejlepších pozicích. Ale ty ostatní týmy, tady jde o všechno, každý jeden kill bude hrozně znamenat. Sextus, tady mají Ace is Takena, který vypíná veržiče. Doradička ale stále nepřichází, Glor jsou stále ve čtyřech a můžou se úplně v pohodě zvednout. No, musím říct, že Ace, hráč týmu Sextus, je dnes hodně vidět, musím říct, jako hodně ho vídáme při nějakých akcích, při nokách, při killech. Opravdu velice aktivní hráč, takže super výkon od tohohle borce. Já žerou poker, tak Ace nikde. No vidíš, no. Tak tohle je trochu jiný Ace právě. Protože je Taken, jo? Ano, je Taken.
že ten opravdu hraje aktivně. No tak tady bude teďkon samozřejmě důležitá ta další zóna. Já si myslím, že Bibin s Rusákem by ještě měli být giftnuti takzvaně tu další zóničku. A někdo by je měl už vyžrat, někdo by se měl dostat na ten kontakt potom, jak tam dojde ten fight třeba s Extasy nebo tak. Dobrý Molotov, ten tam teoreticky mohl zapálit, ale nejsem si úplně jistý, vypadá to, že nehoří hráči. Ne, myslím, že ne. To zase nějakým způsobem vychází. Kryptová. Trošičku, to stačilo půl metru dál a... A byli by tam ugrilovaný pěkně. Jako Šoky tam flankuje Lorda, Knedlíka, Milovského, Veržiče. Dává tam nějaké hečko, které nebude zase úspěšné, opět se to zastavilo o kámen. Veržič, Milovský, Lord, Knedlík, jako Glord jsou na toho, ale pušují tady hráči z Extasy, kteří se rozhodli, jdeme si pro Kryptovu, nebudeme respektovat, pojďme konečně zeliminovat. Tenhle tým prostě nemůže přežít, Bibin dostává knock a teď by se to mělo využít, ale to samé může využívat celý Glord. Oni vidí ten push, oni vidí, že tady knockují hráče a teď to můžou rozjet. X-Rose proti AC Stakenovi, to je ten důležitý knock, který tam dělá ten off-angle off a hráči Šoky a Celky prostě chtějí jenom smazat Kryptovu. To je jejich cíl, ale pořád se to nedaří, Kryptova nesmrtelná v tom šeku. Tam ani jedno hečko prostě vždycky nepřistane, který je klíčový k tomu ukončení celého tohohle týmu. Ty dva blázni tam prostě přežívají dál a dál všechno. A opravdu neskutečná práce. A na tenhle play prostě bohužel takzvaně vystřel AC Staken. No jasně. Já si myslím, že možná když tam byl ten knock, tak kluci se jste si měli být trošku už, víc agro a měli tam nalítnout. Už to měli dohrát. Jako pro ně je to za A lepší umístění a body navíc a za B samozřejmě ty killy, které by mohli získat, anebo si pokazí pozici, ale oni byli v lepší pozici, tam Kryptova nemá co zahrát. Jenomže teď bohužel takhle se dostali sami do problému a Kryptova je může teoreticky přeskočit, naopak hráči Glor jsou naprosto spokojení. Je to jenom 6 killů, zase to není nějaká velká hajkovka od tohle týmu, ale teď si to můžou pofarmit a další vítězství, to už něco znamená, to bude možná top 3, která by tady mohla rozhodně stačit. Tak pojď k Nedlíku, SLK bys mohl, no nakonec to bylo no tak jo, tak teda, 15 životů. Dal. Ale Šoky už je na to sám a Sextasy podle mě teď doplatili na ten push, který jim nevyšel, rozhodně, který jim nedohráli. Rozhodně, byli trošičku pasivní a Šoky tam ještě zkoušel na Rusáka s Bibinem, ale tady si myslím, že bude Davano, za chviličku teď umře smazaný, a teď to Kryptova může no, zahrát. Teď je to šance pro Kryptovu, protože Kryptova tam vidí, že jeden z hráčů leží na zemi a kde jindy mají fightit než teď. Veržič je tam zvedán, X-Rose se samozřejmě snaží holdit tady tu dvojičku, ale pozor, přichází utility pěkně Kryptova ještě s granátem na X-Rose. Veržič už za chvilinku bude mít životy, je to tak, už je to 4v2. Kryptova měla to momentum, zkusila to, Šoky jim hodně pomohl, ale víc už toho mít prostě nemůžou, a jestli tyhle dva blázni vyhrajou lobby, tak už jsem viděl všechno. Ono i kdyby ne, tak ta no. Jejich tak ten play byl opravdu neskutečný. Tady to budou mít hodně těžký, mají strašně špatnou pozici. Podívej se na ty čtveřici, jak jsou rozplitovaný, Milovský, Knedlík, Veržič a X-Rose. Tady nemají šanci. Navíc teď by to měli pushnout, tam je Rusák knoknutý. A tady stoprocentně, tohle bude výhra, easy. Tady to bude výhra týmu Glor, tady není šance, je to tak, Glor nám vítězí a 8 killů, takže já si myslím, že dokonce možná Kryptova bude mít i víc bodů, uvidíme, teď se nedokážu v rychlosti spočítat, ale Glor, skvělý. Kryptova bude mít asi víc bodů. Já si taky myslím, že měli místo, nějakých 11 kilů, 12 nebo nevím. Měli 13 možná dokonce, já tam nevidím. 13, 14 dokonce, to wow. Totálně crazy. Kryptova vyhrává lobby, i když není první. Bibineček s Rusákem, MVPčka naprosto jednoznačně, tam... ale pozor, Ace 7 kilů, tak možná dokonce i Ace. Tady ti tři hráči byli hodně vidět, opravdu i Ace, já jsem to právě říkal, opravdu byl vidět 7 kilů, k tomu Bibin s Rusákem 6 a 5, ale my taky musíme koukat na vítěze a to je Team Glor, takže ti to zahráli taky velice zkušeně, no krásná hra. Kamaráde, my tady máme over, pojďte se na to ještě jednou podívat, Zdera, tenhle play, tady bohužel to nevyšlo. No počkat, Zdera, to je taky vrát, to jsem zapomněl, na tohle blázna, a tady, co tady předved. Tady měl dobrý reach, jako úplně ideální na to a právě nějaký takový play zahrát, hráči se ho nevšimli, tak toho využil, dal tam dobrý lasery a pak teoreticky měl štěstí, že dostal ty záda právě on, ale to rok, jinak by tam rozhodně ten klač nepřišel, tohle je rozhodně jeden z klačů, který tady přichází a nejenom tenhle klač, tam jich bylo spousta, na který jste se mohli koukat. Nesmyslný lobby a musím říct, že rozhodně tady to byla hit paráda, zase PUBGčka, který jsme chtěli vidět. Nádherná. Práce. Několik takových highlightovek jsme tam měli, práce Bibina, práce Rusáka, yes. Tady Zdera a tak dále, opravdu super play, tohle byla velice zajímavá mapa, my si dáme opět chviličku pauzu, pár minut a za chvilku se s vámi tedy uvidíme u té dnešní poslední mapy, uvidíme, kdo si dneska tedy odnese to první místo, za pár minut jsme zpátky.